dobytkem zacházeli, ale ovšem příjezd do Osvětimi byl šok, protože my jsme pořád jeli v té naivní představě, že jedeme někam ke Königsteinu, se tenkrát říkalo. Bylo hrozný. Pak jsme šli, že, tím blátem a teď na nás tady říkali, teď ty vězni, kteří nám tam jako pomáhli při tom, že to Raus, Raus a Schnell a dalšel. Když jsme přijeli do Osvětimi, byla moje jediná myšlenka zůstat s maminkou. A ta nás, myslím, držela celou tu dobu. A tak já jsem teď tomu říkala, řeknu, že mi 18, mamince bylo tenkrát, no vlastně bylo to strašně málo, ale to vidím dneska zpětně, mamince bylo 37. No a ukázali nám obě na jednu stranu a to bylo momentálně, jsme byli šťastní, jenom to, že jsme spolu a drželi jsme se pořád za ruce a za ty ruce jsme se drželi v podstatě v tom Osvětimi pořád, protože nás tam neustále někam hodili do nějakého baráku a na latrínu a zase do jiného baráku. No a tam nás, tak nás nahnali do nějaký koupele, tam nás slíkli a oholili vlasy a všechno. A tak teď já jsem měla dlouhý vlasy a měla jsem jich hodně a nějak mě to trvalo díl, než to brali mašinkama rovnou, že jo. Teď maminka byla dřív ostříhaná než já, teď se měli strach, aby jsme se v tomhle momentě nestratili. Teď jsme se najednou tam scházeli v místnosti, teď všechny ty ženský dohla ostříhaný. Vypadali jsme příšerně, teď jsme se ani nepoznávali. Žili několik nocí a dní a do dneška, když se mě někdo ptá, jak dlouho jsem byla v Osvětimi, tak říkám, že nevím. Nevím, protože to splynulo všechno v jedno, den a noc. A takže nevím, kolik těch dní a kolik těch nocí to bylo, ale bylo to příšerný.